nosič není vůbec jednoduchá záležitost, ale když se najdou lidé, těm lidem se říká ne sponzoři, ale velcí kamarádi, tak potom lze dělat velké věci a ta věc se má se ve srdce určitě podařila. To celé dneska tady, my je s Lišem Trhničkou, s Lichem Podílem, s Kapelníkem, Jarmírem Školníkem, Zuzanka Lerunka, když za náma přišli. Ano, ale předtím, než to všechno tady nachystáme, tak já bych rád předal mikrofon Tomovi Lerničkovi. Joška to bezvadně řekl, úplně špičkově, já bych dodal takový pár hodností. Díky Ludvíkovi, to co je teď podniklo Joška, jako já mu za to moc děkuju posadně, já už jsem o to děkoval, ale přesto mu to děkuju, on to díko nikdy není mnoho. Je to bezvadný krok, je to fanda do Tychovky, jo, fandí tady této muzice, to je bezvadné. My je, spodili možná neví tedy, že my se známe 30 let, ale našli jsme cestu slovy až poslední, já nevím, dva roky, ale to vůbec nevadí. Když on slyšel moje písničky, se tomu zalíbilo a říká, Tomo, natočme nové CDčko, máš písničky? Říká, mám, šel mi toho ještě jednou díky a ještě jednou díky Moravské veselce, protože tak kvalitně natočené CDčku, já jsem nadšený člověk, šťastný. Tak to nosič krásy, tak tady máme i ty bublinky, jak se tomu říká, kamaráde. Tak teď bude asi na Ludvíkovi, aby se ujal tady tohoto, já podržím si holky podržím posledničky, tak to je výborný, máte k tomu asi nejblíž, protože tady mezi náma nejmladší, tak musíte něco vydržet. Tak, CDčko, tady. Tak, to jste asi pozor. Víte co, když je to hodně dobré restauraci, tak naopak ta rána škodí, takže my jsme to udělali tak, aby ten bonbon byl opravdu takový, jaký má být, protože ta rána tady nezazněla a všichni víme, že CDčko je tady, šuvivým vínem pokstíme tento nádherný nosič, už se to stalo. Nalijeme ten obsah tady do těch skleníček, kluci a holky na všechny se nedostane, vy nám závidět nebudete a ani si budete myslet, že nám závidíte. Alkohol je metalismo. Tak přátelé, pokud máte před sebou nějakou skleníčku, klidně i vodu, tak na dálku si připukneme, aby to CDčko se našlo právě před cestu k vám, těm, kteří ho třeba slyšeli. A vy o tom určitě řeknete, kdo jste tady přítomní a prostě udělal takovou tu lehkou díru nejenom na Moravě do světa, ale i třeba v Čechách. A my si to budeme všichni dělat. Takže, ještě někdo tady chybí? Tak, na zdravíčko, na nový nosí, na zdraví. Takže dojdíte, nebo dojeďte radši, dojeďte k nám na Moravu, jakkoliv. Na zdraví. Krátce pochodovat třeba do restaurace s dávno něco jiného. A protože jsem představil všechny siláky, tak vám představím ještě toho posledního představovaného Jošku Šmugaře. A já vám děkuji.